Vítejte na atrakci Breakdance. Tato jízda právě začíná. Přejeme vám příjemnou zábavu. Těpéro, zdraví tě, Vojta Negro u dalšího vlogu z Bechyně. Vzhledem k tomu, že jsem nespal doma, tak jsem musel ještě ráno od přítelkyně domů dojet. Tady jsem si procvičoval nějakou písničku, dal jsem si jídlo pomalu, oblíkl jsem se, hodil jsem věci vlastně do auta, co tady vidíte teďkon. A jeli jsme do Bechyně. V Bechyni byla pěkná stage, velká, no a už jsme šli hrát. V tom stylu, který drží babouci, ale ty jsou ty nejznámější, ale kluci ty umí rozparády pěkně sami, bez nás solových zpěváků. Přesto... And his name is John C. To je Jan. Volka, Třeboňský Luka.